Jsem hrdá na to, že jsem součástí platformy Budujeme hrdé Česko, nejenom díky tady tomu krásnému odznáčku ve formě lva, který ve mně a určitě ve spoustu lidech vzbuzuje hrdost. Pro mě hrdost znamená být hrdá na to, kdo jsem, jak dokážu vychovávat své vlastní děti a jak jsem řekla, součástí platformy Budeme hrdé Česko, že i ti lidé, kteří jsou součástí, jsou hrdí určitě na tu práci, kterou dělají. Takže děkuji moc.